Celé vás tady všechny vítám. Co to má být? Zelená a taky červená. Stát! Co to je? Sedí na tobě včela. Co prosím? Sakra! Pohnula jsem se. To nemůžete. Musíme se odsud nějak dostat. O co ti sakra jde? Nepatříš mezi ně? Poslouchejte mě, už jsem tyhle hry hrál. Všichni umřem, když budeme hrát dál.